Šárko, my se tu potkáváme na představení hudební Love Story Bestiář. Jakou roli tam hrajete? Tak já stvárňuji roli Sabiny, což je vlastně nejlepší kamarádka té hlavní, Karly. A Sabina je taková střeštěná, taková jako věcná, je to takovej týpek, když to Karla je taková jako elegantnější dáma, která jako má ráda umění, já studuju ekonomku a trošičku té Karle jakoby pomáhám, když řeší třeba nějaký trable s láskou. Co vás přimělo k tomu, abyste roli přijala vlastně? Máte nějaké třeba společné vlastnosti s tou svojí postavou? Možná něčem jakoby trošičku jo, ale mně se hlavně líbí ten námět. Já miluju ten film, takže když jsem se právě dozvěděla, že teda se bude dělat divadlo nebo muzikál, no, taková divadelní muzikálová věc prostě, tak jsem z toho byla nadšená, byla jsem hrozně zvědavá, jak se to vlastně jako pojme celkově. To slovo bestie obecně není zrovna moc takové příjemné, tak je to v tom divadelním představení vlastně jako negativním slova smyslu? Určitě ne. Tady v tom představení, nebo tady je ta bestie taková, že vlastně ne aby ta holka někomu ubližovala nebo se k někomu chovala opravdu jako mrcha, ale je to o tom, aby spíš jako zaujala v životě takovej postoj, aby ji už ty chlapy jako neubližovali, nebo aby jí to nesráželo na kolena, aby byla trošičku taková jako pevnější v kramflecích. Vy jste zažila něco podobného ve svém životě? Ježišmarja, samozřejmě, ano. Ale teď se vám daří po boku Petra Vondráčka, je to tak? Jak se vám spolu daří? Já bych řekla, že dobře, jako už jsme spolu nějaký čas, už jsme se tak jako poznali a očuchali, už víme, jakoby, co jeden od druhého můžeme očekávat, takže já myslím, že v pořádku. A plánujete třeba už nějak jako rozšířit třeba nebo tu budoucnost o nějaké miminko? Ne, to neplánujeme. Neplánujeme, není to na pořadu dne. Koukám, vy jste změnila účes od nového roku, tak to bylo kvůli představení nebo jen tak? Jen tak mi prostě jako hráblo a řekla jsem si, že už mě ty blondětý vlasy jako nebaví, že už jsem je měla dlouho a potřebovala jsem nějakou změnu, takže jsme to doma šmykli asi o 25 cm a šla nová barvička, já jsem teda teď moc spokojená. A po kolika letech jste vlastně šla, jste byla vždycky blondýna? Ne, já jsem jako občas tak jako experimentovala, samozřejmě, a nevím po kolika letech, no po dlouhý době určitě.